Čau, já jsem Geoplay Marko a vítám vás u dalšího dílu z Geogestoru, tentokrát už opět v češtině, jo, takže ok. Dal bych si nějaký streak zase, možná, to jsem dlouho nedělal, možná streak v Jižní Americe, jo. Streak South America, takhle zhruba. Nevím, jestli tam bude i Mexiko, ale již někde nějaká lepší odmapera, ty vole, odmapera tady musí být přece. Results, když tam je maps, tak. Odmapera, ale tady vždycky byla odmapera. Tak to je divný, počkej, když dáme Asii. No, tak teď já nevím, kde jsou ty mapy od mapera, teda, jako upřímně. Tak to je ale divný, teda, to je divný. OK. Ale když si tady dáme South America. Tak, nejvíc lajků má tady to, no ale. OK, teď je to jedno, takže jo, dáme si to bez omezení. Je. Yeah. To je zrovna tracker, tak to nemá cenu tady nic vymýšlet, dejme to do Peru. A je to v Chile. OK, tak tady budeme očinit, já jsme v Brazílii. Čím mrkneme, jestli je tady portugalština. Vypadá to, počkej, není tamhle kolumbijský kříž, jo je? OK, tak jsme v Kolumbii, OK. Tak tady budeme asi v Brazílii, teď už opravdu. OK. Jsme tam kousek od Manausu, to bylo. Jsme černý auto, to znamená, my budeme na jihu Argentíny, budeme. Jako, ještě nic, nějak mě se to zdalo, že to může být úplně úplný jih, no, tak zase jsem si jako říkal, že co kdyby ne. A tohle bude asi Brazílie, tady. Nějak o čem. OK, takže máme 4 strýky, to je v podě. Tohle je černý auto, tohle je zajímavý. Za začátku mi to přišlo jako tady ta Kolumbie, tady v tom růžku. Ale teď teda s černým autem, ne, je tady žlutá SPZ, tak jsme někde v Peru, nevím kde, dejme to někam sem. OK, bylo to ještě víc v západně, jak chcete. A tady teďka, to bych teda řekl, že je to něco mezi Velkou Británií, Novým Zélandem a Indonésií. Tohle teda jako jo, to vůbec jako nevím, co má být. Možná Kolumbie. Jo, tady ta příroda. To by mohlo být, no. Jakoby tady asi teďka nic nevykoumám, já bych ale řekl, že my budeme v Kolumbii. Je to tam 76 kiláků to bylo. Tohle je spíš jako někde v Kanadě, ale to je tady ta middle of nowhere, jižní
Argentina, no tam prostě není absolutně nic, jo, a tohle může být i ta Uruguay, tohle je zrovna blbý, ale já dám opět Argentinu. OK, 258 km je velmi slušný. A tady teda Prospero ani Nuevo. Tady bych řekl, že budem v Kolumbii, ale mám tady žlutou SPZ-ku, což by se mi odpovídalo, já bych, jo, tady to černo-oranžový je z Kolumbie, takže jo, na severní u Koveňas, takže zatím se nám poměrně daří, tady bych řekl, že budeme, no, i když. Řekl bych samozřejmě v Brazílii, ale on je dost pravděpodobný, že budu v Ekvádoru tady. Protože tyhle ty hory je Reval Imovej zvende. No, já si počkám na patník a nebo na dopravní značku, ale já bych řekl, že tady budeme v Ekvádoru. Ne, tak že bychom přece jenom byli v Brazílii. No taky v Brazílii patníky nejsou právě většinou, takže ono je opravdu možný, že budu v Brazílii. Počkej, tam jsme taky něco měli. No, je to černý. Jo, já to risknu do Brazílie. OK, my jsme v Espiritu Santu. Oh, tak tohle bude. Jsou takový ty blbý Andy, kdy to může být Peru, Bolívie, Argentina. Ale tohle jsou patníky Ekvádoru teda. No, ale že by tohle byl Ekvádor, to se mi moc nezdá. A tohle jsou patníky Ekvádoru. Dvojitá žlutá čára tady taky je, ale tady to přece nemůže být Ekvádor. To je nesmysl, tady to nemůže být Ekvádor přece. Možná do Peru, no, super, nejsem jako jist. Ale jako Ecu, teď tady je taky jakoby Ecu, ale kde by to mělo být, je vůbec nejsou ani takovýhle hory. Dám to sem třeba, ale to fakt normálně regulární Ekvádor. Jo, protože to je taky u sopky někde, no, to může být asi, no. Ale jinak tohle není vůbec typický Ekvádor teda. No, to je úplně, to je jak prostě někde v Chile nebo v jižní Argentině. Fakt je to, tohle už možná. Ne, tohle bych prostě dal do Bolívie, jako tohle jsme v Chile, to bude Chile. Máme teda blbě vidět Google Auto, jo, už máme bílý Google Auto, to bude jižní Chile, Puerto Montt možná. Punta Arenas, to bych řekl, že je zase vejš, já chci najít Puerto Montt, možná ještě níž, ale dám to do Puerto Montt. Tak bylo to v Punta Arenas. Tohle bych zrovna dát měl. Jo, tak tohle je zase ta typická Kolumbie, Brazílie, no, tady to opět budeme muset hodnotit z dopravní značky, která si úplně nejsem jako jistý, jestli tady bude. Já to tady těch sloupů nepoznám.
Já vím, že jako správný gilgamesh hráč bych je měl jakoby poznat. Což já jakoby poznám fakt u takových těch hodně jako rozdílných, ale u tady těch jakoby podobných. No můj typ je Kolumbie, no ale... A zase, když je to na těch sloupech bílý dole, tak to bývá většinou Kolumbie. Ale zase na druhou stranu to je španělština, no. Tohle je lehce triky, ale... To je musí být dopravní značka. Jo, je tady kolumbijský kříž, takže jo. 48 kilometrů. O, tohle bych skoro dal do Uruguaje teda. Dobrý, je to Uruguay. Takže opět jsme to zvládli s 5 strajkama, to jsem teda to nečekal, že to bude takhle jednoduchý a tohle bude Argentina, no a tohle, no, když. Ta Uruguay, jako Uruguay, ale nikde není to takhle strom. Dobrý. Je, tak ty jsme teda docela dost ve městě a mám tady bílý auto, to znamená, že... To bude i Lima, podle mě, tohle. To bych řekl, že i jo. Jo, je tady žlutá SPZ-ka. Jo, to bude. Let's go. Oh, tak tohle bude asi Kolumbie, pravděpodobně. Je tady žlutá SPZ-ka, takže... jo, tady jsou žlutý SPZ, jo, je tady, tady jsou černo-oranžový z nadšení, takže... Jsme v Kolumbii, takže OK. 17, jo, tady to je typický roadline v Uruguayi, prostě dvě plný žlutý čáry a mezi tím přerušovaná bílá, to je... Aha, tak se dozvídám něco jiného, že to může být i v Argentíně. Ale já jsem to v Argentíně nikdy neměl, nikdy. To je jedině v Uruguay. To je ale divný. Tohle je vždycky v Uruguay. To je divný, no. Jo, ale tady už ta bílá není. A když je tam na takovémhle kousku, tak to znamená, to může znamenat, že tam dřív byla bílá čára a že dělali nový čáry už žlutý. A možná, že ta bílá tam jakoby zůstala, no. To může být, jo, jinak tady to je vlastně v podstatě po každý v Uruguay. Jo, tady to je opět Brazílie nebo Kolumbie. A to ještě se nám do toho neplete Mexiko, s tím by to bylo ještě horší. No, Ekvádor, ten bych vyloučil, Peru taky, tam vůbec není takovýhle Google Auto a to znamená, že opět je to paden napadeno. Brazílie nebo Kolumbie už se mi nikam nechce jezdit, tak to švihnu do Brazílie. Opět Amapá. Tak jo. Hele, má čtvrt hodiny, to je podle mě
ideální dílka, tak jo, tak se mějte fajn a u dalších videa zase čau.